Fuj. Miláčku, ukaž mi, kde máš vlasy. A oko? A nos? A pusu? Ucho? Prsa? Kde máš prsa? Tam máš prdelku. Kde máš prsa? Tam máš prsa. A pupík? Kde je pupík? Tam je tak. Tam je pipi. Prdel, ano. Máš prdelku. A nemej si prdelku, prosím tě. Umyj auto radši. Tak. Mami. Ano, ble je tam. Ano, koberec taky musíš vyčistit, ano.